Jak to funguje? Já to ovládám tady. Aha. A tě to fotí. Ale já mám tam červenou. Fotí se tím červeným. No. Můžu si dotahoval. A to je jiná píčovina. Počkej, tak to takhle víš. Tak to mě ale mrzí, že to není čudlik, tyjo. Kámo, ještě vytáhnout. No, to není no. Ahoj, že ještě mi vytáhnout, že bude. Jo, to jo, no. O dvě dokonce. Ty on to fakt... A teď to budou úplný. Počkej, to musím si na trošku změnit úhel. Kámo, dělej mačky, já držím kameru.